Tak pojď, jasněnko. Brzdí ti to? Asi tam se bude startovat. Pamětáš tu čas, jaký jsi měla před rokem? Já jsem měla loni 3, 2, 1. Nikam spěchat, že jo? To bylo jetelný.
to hard. Tak to se mi často nestává, spadl ze čas. Jseš tu sám ze Sazovic? Doplníte mi ho? Ne, ale pôjdeš v lese, viac menej, po úzkom trieli. Ale super.
Tak stejná občerstvovačka jako na 16. kilometru. Je i na 32. Což bylo právě teď. Můžu doplnit bidon? Toto? Bidon? Samozřejmě. Jont? Jont, jak není? Tak vodu. Vodu. Čistou a alebo s kolou? Máme kolu. Tam ten gel. Gel. Alebo Red Bull. Aj sol je tu, uhárka. Vynikni sa. Chceš? Tak, hodinu do kopce. Pohodě? Krpě jak sníhá, ale... Pravda.
někdo oky mě zabíhal. Ježišmarja. Dobře, ty? Tak, dáme si něco dobrýho do blížka. Stoprocentní přírodní. Připraveno k jídlu. Hned ještě v rámci preteku, tak už teraz... Máš minutu jenom, já bych ona mě řízla tady ve sjezdu, já jsem ho předjela. Na webe, najdete to. Ale dobrý. Ale jsi dobrá. To je závod, co? Já čtvrtej. Fotografie budu priebehu tak deň, dva. A máš rukavice. A link, kde si svoje fotografie z tohto preteku môže stiahnuť úplne všetkým gratulace. S logom.